Tak čau kluci, mám třetího videa, třetího tréninku, video posíláte, mám z toho velkou radost, že na sobě makáte. Dneska tady máme hosta, přišel i Kuba Lev, který má teď volno, vlastně sezóna skončila předčasně, tak si s náma zamaká a zacvičí. Ukáže nám nějaký cviky, co dělají kluci potom v rozcvičce nebo i při protažení. Tak jdeme na to. V současné a s Kubou máme hotovou rozcvičku. Teď přejdeme do úvodní části, kde aktivizujeme svaly, trošku se zastabilizujeme a teď si to převezme Kuba a ukáže časově nějaký cviky. Ahoj, zdravím všichni do Meteoru. Tak uděláme si současné nějaké cviky na žebříku, na trsky časově předvedu, on to bude po mně opakovat a tak můžeme začít. Ještě bych doplnil. My jsme si namalovali žebřík na podlahu, jestli nemůžete doma malovat na podlahu, tak si tam můžete nalepit černou pásku nebo bílou pásku na hokejky, si udělat ten žebřík, po případě provázkem, anebo využít i dlaždice, třeba jestli máte na chodbě, tak dobře dlaždice většího rozměru, tak může sloužit jako ten žebřík, který jsme si tady udělali. Na pár dobře na Kubu, tak první cvik vlastně začneme, postavíme se do žebříku. Půjdeme obě nohy do žebříku s odsunkem do strany, tam zastabilizujeme a zpátky. Tak. Víš, jak to dělá? Jo. Tak pojď. Super, už to jde, předej ruce. Tak když běžíš, jedna, druhá. Tak uděláme si to ještě jednou, budeme všechno opakovat dvakrát, teď si do toho stupu, že jsem tady. Tak. Sleduj ruce od času. Tak teď si uděláme takovýho panáka, stoupneme si před žebřík, skočíme do žebříku, druhou ven, dovnitř, ven, dovnitř, ven, dovnitř, ven. Tak po druhé, když už tam je trošku zmáknutý, tak můžeme koukat i před sebe, nemusíme koukat jenom pod nohy, aby to bylo jako na ledě trošku. Teďka budeme dělat skoky na jedné noze, půjdeme vždycky tři skoky na jedné, tři skoky na druhý, do každého políčka. Postavíme se, takže třeba na levé noze, skočíme, zastabilizujeme, skočíme znova, a po třetí rovnou skočíme druhou nohu, jeden skok, druhý skok, třetí skok. Vždycky chvilku vydrž na té jedné noze, se stabilizuješ, jo? Tak. Super. Výborný otáz, ještě jeden. Dobře, dobrý, stačí jenom tři a tři vždycky. Tak půjdeme ještě jednou. Postavíme vlastně čelo k žebříku a půjdeme vždycky obouma nohama dovnitř žebříku a ven. Vlastně celý žebřík si projedeme. Tak pojďte jas. Výborně. Teď půjdeme zády,
na druhé straně. Zase se snažíme zapojit ruce, aby jel, jako když se běží. Kapa. Stop, počkej, začni pravou, jdi na začátek a začni pravou. První jde pravá noha rovně. Pravá noha rovně. Výborně. No, těch modifikací kusy, které tam můžete využít, tak je spoustu. Na tom žebříku 10 minut si dáte žebřík, opakovat každý cvik dvakrát. Ty stabilizační prvky byly dobrý, protože budeme používat i dál v tréninku. Jo, tak jdeme dál. Budeme do rychlosti. Rychlosti reakce. A cvičení spočívá v tom, oťaz, my se dokážeme sobou, budeš couvat tady volně, budeš couvat, až uvidíš, že padá míček, tak může maximálně jednou spadnout a ty musíš vystartovat dopředu. Jo? Snaž se potom, až budeš couvat, tak zabrzdit, jako kdyby jsi byl na ledě, pojď, to míčerkaš tam, zabrzdit jednou nohou, do strany si jít, jako kdyby jsi bruzdil. Takhle, a bruzdí se odrazit a vystartovat. Stop. Já sám? Jo. Tak my tě ukážeme, tak pojď. Jo, dva, tři kroky dopředu, dva dozadu, stačí. Jo, budeš se tesem? Jo. Tak pojď. Tak běž čas. Pomalej start. Bude tě to teďka udívejš trošku. Na pojď. Tak běž. Dobře, stávám na tu novou, ale rychle. Výborně. Výborně. Tak, běž. Výborně, oťaz. Ještě dvakrát. Tak běž. Dobře. Tak, oťaz, brzdíš na pravou nohu, zkus na teďko i levou, že tam brzdíš levou, no? Na posled, jo? Tak běž. Výborně, výborně. Další cvičení, tady jsme připravený na rozvoj rychlosti, tak jsou hokejky. Budeme skákat vždycky nějakým způsobem s nožmou, jednou nohou, bokem, a to cvičení počívá v tom, že tam bude malý počet opakování, aby to v co největší intenzitě, v co největší rychlosti. Tak třeba, Kubo, my si můžeš ukázat s nožmo. Já řeknu vždycky nějaký číslo a budeme spolu závodit my tří, jo? Kdo to udělá nejrychlejší. Kdo to udělá nejrychlejší, tak potom zvedne ruku. Nebo já teď Kubo koukám, to je jenom rybá. Oťa, zatím ti to ukáže, Kuba, pak budete, jo? Tak jenom s nožmo, třeba 4. Jo? A kdo to baví dřív, ten získává bod. Yep. Kdo prohraje, tak udělá jen dřev. Jo? Yep. Připrav. Hop. Já jsem řekl číslo. Tak to. Připrav. A řeknu číslo, tak je to start. Jo? Yep. 7. Prohrál jsem. Super. Dobrý. Přeskoky jednotlivý z nohy na nohu. Různý rychlostní cvičení, malý počet opakování a maximální intenzita. Máme další cvičení, už jsme trošku v zátěži, už máme třeba svou první třetinu, jsme v lehké únavě a teďka máme reakční rychlost. Vlastně bude to otěz podržit hokejku, teď jo, nebo sebe, já si dám ruce na hokejku, až budu připravený, tak otěz mi ji může pustit a neřekne mi kdy, tak můžeš. Tak a sválně si chytím. Ještě jednou otěz, ještě jednou tě to ukážu. Chytí. Ty budeš pouštět otěz. Chytí a ty pouštíš, tak můžeš. Tak a teďka na druhou stranu, jo, tak já sválně podržím. Tak musíme být furt připravený, furt soustředěný a co nejdřív chytit, pokud možno. Ale tak, super, už jsi tam já. Už se chyt. Tak pojď, ještě jednou to vyzkoušíme. Dej si ruce na to. Tak, nevadí. Druhá varianta je o něco lehčí. Můžeme využít měchačku, to, co budete mít doma, to, co se hodí. A oťaz, ruce k sobě. Jo? Vždycky bude ruce nějaký velká ruka od sebe. A budeš reagovat zase na to. Už nemusí být na špička, a trošku buď v tom postupu. Pozdělím pod řeku. Tak, já ji pustím a ty musíš chytit, jo? Superně. Tak ruce trošku dál od sebe. Ještě. Už je to těžší, jo? Můžete různý varianty toho provedení, ale furt jde o tu rychlost reakce. Už půjdeme do poslední
fáze tréninku do silový. První cvik bude na břicho a i zároveň na panevní. No. Mezi nohy si dejte nějaký předmět, Kuba tam má roler, Oťasovi jsem dal pošťář. Oťas bude s tím pošťářem za hlavu, na samotné podvahy a zase zpátky těsně na zem, nebudeš pouštět nohy na zem. A pořád musíš u toho cvičení, tak ti zabírá jak břicho, tak ty to pánevní dno, pořád tlačíš ty nohy k sobě, aby tě nespal ten předmět, co máš mezi nohama. Tak koukáš, koukej Oťas. Na zem těsně a zpátky. Nějakých 7 až 10 opakování. Další bude takový cvičení silový na střed těla, na zafixování se vlastně i dolní končetin. Buď to rodič, nebo i ve dvojici můžete, stojíš na jedné noze, ukážeme před tu první variantu, potom ve dvojici, očasovně se jednu nohu. Tak. A zatažený břicho, spevně než spodek. No, mírně pokrčený koleno. Tak pojď na jednu nohu. A zpět se. Zase zafixuj. Zafixuj. Dobrý. Tak. Ve dvojici, už to s Kubou. To stejný je s Kubou. A ty ve dvojici. Ne, ty jsi stál teď, víš? Na levé. Na levé, tak teď pojď na pravou. Tak teď vstup na pravou. Tak můžem, pojďte. Pokrčíme, zastabilizuje, tak strkáme do sebe navzájem lehce. Ať nespadneme. A už ho dejchejte, jo, kluci. Zhluboka, pokud možno, nádech až do břicha, kluci. Tak, super. A další varianta toho cvičení. Pojď, čas hned se zapřáhnu zase. Stoupneš na jednu nohu a teď to bude pro tebe ještě těžší, protože budeš mít zavřený oči. A nebudeš čekat, z jaký strany někam do tebe strčí. Jo? Jo. Tak pojď, na jednu nohu, pokrč, fixuj a nekoukej. Dobrý, pojď ještě. Dobře. No, za tu břicho zatáhni, to musí být zatažený, spevněný. Dobrý, už to bylo lepší. Jo? Tak další cvik na střed těla, na celkový zpevnění, tak je prkno. Kubo, pojď prosím tě, hodně si do pleku, do prkna. Celý, počkej, ještě to vydrž. Všichni budete fixovaný, kluci. Nemáte hlavně důležitý nemít propadnutý záda. Potom je strašně přetěžujete, tady nesmí propadnutý záda. Tělo celý bude v jedné rovině, držíte a zase nezadržujte u toho dech, dejchejte. Rodiče domů, nebo jestli to bude dělat s kamarádem, tak ho vemete, toho kámoši svýho a pojedete s ním nahoru, dolů a pořád je nehybný, zatažený zadek, zatažený břicho, fixovaný ramena. Jo? A dejchám u toho hlavně. Já sám? Je. Tak pohled od vás, zkusí to. Ne, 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 ruce fixuj, pojď do prkna. Natáhni se. Proč jsem furt na stejný místě mý otěz? Neslažu mě otěz. Že bych si byl jako prkno. Proč se takhle k sobě, pojď ke mně. Počkej, pojď jenom do toho prkna. Pojď do prkna. Ruce musí být nad ramenem, na dlaně musí být nad ramenama. Hlavu v rovině, nekoukat pod sebe ani nahoru. Koukej někam sem, otěz. A teďka se zpevni a ven se tě chytně za nohy. A drž furt. A furt drž prkně. Furt ty ruce, já ti budu pomáhat trošku tady. Super. Dejchej, dejchej. A dejchej pusou, nezadržuj den. No, teďka už začínáš mít propadnutý záda, to je špatně. Jo, tak takhle a uvidíte, jak to bude, ale starší kluci, myslím, že to už budou dávat v pohodě. A hlavně nemůžu propadnutý ty záda, jo? Další cvik bude na takový modifikovaný kliky, lehčí pro kluky, horní pletenec, ramení, prstní svaly, zase rozvoj síly. Oťa sklečíš, ruce, dlaně máš pod ramenama, jo, pojď trošku ještě víc dopředu, s těma rukama, tak, půjdeš do kliku,
Tak, a do strany. Jeden, krok, to klik. A zpátky. 10, jo? Máš třetí. Neprohybujte záda a zadek je pořád jakoby před koláma. Pojďte zadek dopředu, tak, to je ono. A nebo tam, kde je. To je dobrý. Přehnáte. Už si to asi ulehčuješ, jo? Máš ten zadek je před kolama. Tak, to je ono. Kolik jich máš? 9. Dobrý, pojď na stranu. No, kluci, až to budete dělat, tak nepouštějte ten zadek nad kolena. Potom je to, nebo přímo nad to, potom je to lehčí, jako zlehčujete si to. Ten zadek je pořád před kolenama. Uděláš klik, do strany, uděláš klik, zpátky. Ne, ten zadek takhle. To je potom strašně jednoduchý. Pořád by položený jakoby v tom prknu, fixovaný, zatažený břicho. A za srdce nepropadají záda. Myslím na to, nechám břicho, pokud možno. A dělá to poctivě. Dobrý. Tak minule jsme hráli tenis o stěnu s otěsem. Teďko je malinko těžší cvičení. Takový tenis s míčkem, zase s měkkým. Máte vytvořenou provizorní síť. A zase zkrasování, spodní ruka volná. A hrajeme normální tenis. Nebo stolní tenis. Bal bude podávat a musíme do hřiště namalovat na hřiště. Tak jedna bro. Dva má, sorry, ta dva bude. A jedna jedna, nebo dva jedna, nevím. Dva jedna. Jo, můžete vyzkoušet, je to docela zábava a spoustu se toho tančí. Tak kluci, doufám, že zase budu mít nějaký videa, že si to vyzkoušíte a napíšete mi, jak se vám to líbilo, jak vám to šlo, po případě, co by to chtělo změnit. Dnešní challenge tak je hodně těžká, jsem zvědavý, jestli vám bude, jestli si s tátou nebo po případě s maminkou zahrajete takhle ten tenis. A děkuju Kubovi, že jsem dneska stavil za náma, že nám pomohl. Já taky děkuju za pozvání, kluci, makejte. Čau. Čau. Čau.